Pokračuju v Medievalovi dvojce. Měl jsem menší pauzu, takže snad to ještě budu umět nějak ovládat aspoň. Já teda můžu jít rovnou do dalšího levelu. Nevím, kde jsem skončil. To bude asi tohle. Jo, tady nemám sebraný ten pohár. Tady taky ne, no to nevadí. Tak. Ukládat progres nechci, když jsem si to teďka načet. Takže jsem na nějakém pohřebišti. Čekajte, si musím zjistit, takhle se otáčí obraz. Někdo tady řve. Tady řveš. Ne, už si dořval. No sakra, se na mě vrhli nějak rychle, radši zdrhnu trošku. On taky mě stíhá docela. Tak už se na to vyprt. Počkat, nech mě. Proč mám tuhle tu zbraň? Protože ji můžu házet, ale... Počkat. Tohle štít. Já nevím, jestli je výhodný. No, asi je výhodný to házet. Tak to si nechám, no. Radši pomalu a jistě. Tak bych ještě šel okolo, jestli tady nebude nějaký bonus. Nechce otočit kameru. Samozřejmě nic tady není. Ale je tady nějaký vchod. Tady něco bude. To se asi potom odevře. A počkej, tak si to přepínám tamhle tu... Ne, tohle nechci. Tamhle mám tu palici. Tady byly nějaký ty komba, ne? Čím si přepínám, sakra. Tam dělá tamhle ten, umři. Tady všude se objevují, ale tak mě to zvyšuje ty procenta, že mě to nevadí. Asi tady půjdu dobít. Nepůjdu, to je něco jiného, to není léčení. Do prčic, ale já nevím, jak se... I've asked around and Kia was last seen going into a nightclub. Nightclub. The old Larry is under a curfew for some reason, so tread carefully. The last thing we need is more trouble. Poslední, co chceme, jsou problémy. To jsi mi toho řekl, teda. Já si tady potřebuji zjistit, jakou kombinaci si tady přepínám zbraně. A kde to? To bylo někde v ovládání? Tady? To asi nebylo. Zobrazit? Trojúhelníka běžet, L2 nebo R2. No to je hezký, jo. No. Počkat, ještě to vede dál. L2, R2 společně aktivovat denkam. L2. Změnit cíl L1, přeměnit hráče L1 trojúhelník, L1 čtvereček, no to je ono. Ne, pusťte mě zpátky. L1 čtvereček, no to jsem hledal. A ještě tam bylo tohle, že koukám hlavou, jo. To taky budu potom potřebovat asi. Tady to je furt všechno zavřený, že jo. Tamhle to je zavřený, tam jsem sice nebyl, ale... To nějak neodevřu. No, tady si naberu nějaký procenta. Sem. Tak. Abych se to ještě mohl takhle projít a nabrat další procenta. Všechno zabije, když už je tady stejně všechno mrtvý. Není někdo za mnou náhodou, někdo tady řval. Není.
Takže bych se tady ještě takhle prošel, jo, prošel jsem se hezky. Takže z dálky hezky zabiju. Seš. Se splašil. Počkej. Tak, 72%, to se mi líbí. Zbytek už naberu někde tady asi. Ježišmar. To načítá. Já jsem se ale nevylečil, to není dobrý. Ježišmar. Vy blbci! Musím si vzít tady tu plošnou věc. Normální. Já si nepřežiju, oni nechtějí umřít. Oni se jenom omráčejí a to je asi celý. To je pryč. Tam byl nějaký červený, to je asi obchodník. Co s nima, ne, já je musím rozsekat. Bez zabití nepůjde, jak to koukám. On to nezabíjí. Ještě ke všemu. Nebo jestli mám někam jenom proběhnout. To je všechno zavřený. Vlastně nějaký hřbitov, nebo co to je? Vpravo. Tady nějaký vchod. Tak tady bude bezpečno, konečně. Bedinka. Kůž. Hořící kůž, jo. To by je mohlo možná zabít. Že bych si to vzal. Zajímavý. Místo tohohle. Jak se s tím zachází? Ježišmarja. To je nějaký hořící samopal. No, mně se zdá, že oni nepůjdou zabít, ale tady se něco děje. Taký barevný kolotoč tady je. Tam budu muset zase dát hlavu určitě. Počkat, tak to si mám něco jiného. Masakra. Jsem to otočil. Mělo by tady něco svítit třeba? Ale zase zombíci nabereme. 88 tamhle ještě. Než se tady nemůžu nechat. No takže... Zase. Jo, už tady něco svítí, já jsem si to myslel. Aha, jasně. No a co já teďka s tím mám udělat? Mám nakombinovat ty barvy do bíla, nebo? A to není RGB, bo je? Je? Zelená. Modrá třeba. A tady dáme tu třetí. Ono to vyšlo. Z toho vznikne bílá. Jsem ani nečekal, že mi to takhle vyjde. Co to je? Něco se tam odevřelo. Štít? Jednorožčí štít? Cože? To ale není, abych si ho vzal, že jo? To je nějaká věc. No, to je věc. No i když vlastně počkat. Ne, nemůžu si to vzít. Mějte, já jsem na pokraji smrti a potřebuji nějaké léčení? No tak tady mám sice hezký štít. Nebo věc. To je sice hezký. No tam je ten prděla. Co je tohleto? Někoho hledají.
se jenom omráčí a to je celý. No teďka já musím někam jinam. No, kam? S tímhle štítem. Můžu jít zpátky, představit všechny blbce. Tady nějaká ulička, nevím, jestli jsem tu vyšel. Těla běhá nějak moc rychle. Poslední flaška života. A je po mně. No tak to nevím teda, co tady s těma blbama mám dělat. Já si to teda načtu. Bych musel vědět jak, ale. To máme load. Takhle. Jsem nezačal úplně nejlíp. Briefing si dáme. Naposledy jsme slyšeli o Kie tam. Musíme ji najít. Něco silného tam je. Magická energie. Ještě jednou mi to řekni. Uvidíme, jestli ji můžeme, jestli ji dokážeme najít. Něco tam vysává energii, tak dávej bacha. No to je hezký, že tam něco vysává energii, že mám dává bacha, ale kam mám jít a jak mám zabít tady ty prdioly, to nevím. Oni podle mě zabít nejdou, jenom maximálně omráčit. Já bych to udělal tak, že tady si naberu nějaký procenta. Se tady schovává zatím. Se tady proběhnu, ať se tady narodějí. Tam bylo něčím, že zapínám běhání a vypínám běhání. A nevím, jestli teda mám běhat furt. Nebo zapínat si to běhání. Hele! Kdo to je ta bedna, která všechno zničí? Tak. Toto rozkuchalo, tamhle ty taky rozkuchám. Tak je tady ještě někdo na rozkuchání? Bych řekl, že asi ne. Tahle ta socha je nějaká divná. Sem nějak nepasuje. No, to se mi asi zdá. No, tady dostanu nějakou nápovědu, místo aby mě vyléčili. Kia byla viděna, jak jde do nightclubu. Tamhle je nightclub, to vidím. No, takže sem se nemusím vracet. Tady bych si to uložil. Že to ukládání je tady nějaký divný. Uvidíme. No, co já tady mám dělat? Hold it, please, sir. I need to see your membership card. Chci vidět moji kartu. Nemám. A že mě tady všichni zabijí, to nikoho nezajímá? Ne, nezajímá. Takže když půjdu doprava. Tady byly nějaký divné dveře. Tyhle ty nepřátelé jsou divní, když nejdou zabít. Já to tady musím proběhnout, abych viděl, co je tady. No, tady jsem nebyl. Zombík. No, oni jdou po mně, místo aby zabíjeli zombíky. No tak tohle fakt nevím, jako co s ním mám. Tady mám posouvat určitě nějaký bedny. Mě to vůbec nezabíjí. Když
že ho omráčím. Co když ho zabiju víckrát? No, tak je furt jenom omráčený. Prostě zabít nejde. Taky nejde jít nikam jinam. To vypadá. Jsou tady nějaký bedny jenom. Možná bych se měl plížit nějak pomalu, aby mě neviděli, nebo něco takového. Potřebuji tu kartu, abych se dostal do toho klubu. To něco je. Taky noviny rozházený. No, tak to teda vůbec nevím, co stají s tím. Zase budu muset dívat na YouTube, jak se to hraje. Zkusím si načít pozici. Tu novou. Jestli to půjde. Se mi zdá, že to nepůjde. No, to se mi zdá, že ne. Si načtu tuhle. A když si to chci teda uložit. Tady si vyberu jenom slot. Aby se to uložilo, to už ne. Ale počkat, to nějak musí jít. Já se takhle otočím a teďka si to uložím. To ale není uložený. Když si to teďka načtu, tak nebudu otočený. No. No, protože to ukládám něčím jiným, jasně. F3, ne F2. Ne, F1 dokonce, no. Ach jo. Když se takhle otočím a teď dám F1, tak to mám uložený, takhle otočím. Teď, když to teďka vypnu a takhle to načtu, tak jsem otočený. A nejsem ještě ke všemu. No tak teď už vůbec nevím. F1, počkat, F3, tím si vyberu. Tak teď jsem z toho úplně jelen. Jak to, že teď, když to načtu, tak jsem otočený. Počkat, já půjdu sem. Tady půjdu za... Sem půjdu. Teď si to F1 uložím. Nic to neudělalo. A teď si to načtu. Úplně to vypnu. A načtu to normálně. Ale teď já tam mám jiný slot. Počkat. Jasně, asi tímhle si vyberu slot 1. Půjdu tady k té energii. Teď si to uložím do slotu 1. Teď to vypnu a načtu to ze slotu 1. A koukám na energii, no, takže F1 se to ukládá. Úplně jasný. No. No, ale co tam mám dělat, to nevím teda. Potřebuji kartu, ale všude mě sledují ty blbci, který nejdou zabít. Takže naposledu tady zabít zombíky. Hezky je to kuchá, to zase jo. Tak on to otočil a jde pryč. Nějak zmát. 44%. Tak. Teďka to F1 uložím. Já si vyberu teda ten slot 2 radši a do toho to uložím, abych si nepřemazal tu první pozici náhodou omylem. Já i když utíkám, tak oni jdou po mně. Neměl bych sem poslat třeba hlavu jenom nějak? To nejde tohleto, to je blbost. To načtu. Podívám se ještě na ovládání, jestli umím sundat hlavu. Blablabla. Běžet, udělat dash, no. Tím bych je mohl zkusit zabít, ale to taky nepůjde. Otáčet kamerou.
Změnit cíl je L1, změnit hráče, to je L1 trouhelník, to je změnit hlavu nebo tělo. R1 vypnout běh. R1. To je jenom vypnout běh a zapnout ne. Ježiš, on tady otravuje, i když... Bude po mně furt. Bude, on je úplně blbej. Já si asi neumím sundat hlavu takhle jenom na požádání, když chci. A nebo bych si mohl vzít jinou zbraň, třeba tady tu ruku. No počkej, když si vezmu hlavu. Hlavu si nevemu. Taky blbost všechno. Úplně zoufalý. No takže já nevím, no. Hlavně nevím, jak se jich mám zbavit. Tady už jsem byl. Já se budu opravdu muset podívat na YouTube. Oni mě doženou normálně. Půjdu doprava, předtím jsem šel doleva. A tady bude ten záhonek, že jo? S tím, počkat, nějaký vchod. Hele, dědek, prodejce. Odevři. Nechci nic. Ale tady je životnost. Mě stejně nedoplní všechno. No, je to vyplýtvaný. No, já jsem spíš potřeboval něco, co by mi pomohlo dál. To zombíci. Jsou zase noviny na zemi, nevím, jestli jsem se nedostal zpátky. Nějaký bludiště tady. No, tady je kalich. Nevím, jsem zase na nějaký ulici, jdu jsem asi zase zpátky. A tamhle je ten... Lavola. No takže, ale jako nevím, jestli jsem to prošel všechno. Asi ne. Tohle to nechci. Asi jsem to neprošel, protože je to docela bludiště. Teď dostanu ohnivou kuši, ta je lepší. Ale že by mi něco vyřešila, to se taky říct nedá. A oni se mnou přijdou sem, jo, nebo jak. Tady jste. No, jasně, oni tady... Tak já je musím nějak zabít, přeci mě tady nemůžou vraždit, když tady budu řešit tady to. Čím bych je mohl zavraždit? Tady mám... Zakouzlit je nějaké taky asi blbost. Nebo tím nabitím, že bych to mohl nabít a... To nabiju. To taky nepomůže. No, takže já fakt nevím. Musím nabít tady to, jestli to jde nějak. Ne, tohle nejde. No, musím se jich nějak zbavit, ty tady nemůžu běhat takhle nekonečně. Musím se podívat tajně na YouTube. Najdu si tam Medieval 2. Že tohle není normální. 100% průchod. Observatoř, zahrady,
tady. Jak to, že on je tam nemá? Chodí si zatím mezi těma hrobama, že jo, tam je to v pohodě, tam to všechno zabije. Tak dostane rádu, kterou jsem dostal i já. A jde do města. A v tom městě... Tam můžu zapnout. V tom městě... Opravdu jdou po něm furt. To je divný. On používá ten déšť, takže jim utíká. No to je, takže zabít opravdu nejdou. No, bedny tady samozřejmě musí posunout. A tady může líst pozdě. No, takže zabít nejdou. Tak aspoň to vím. Takže já si to načtu. Ještě jednou se podívám, jak se dělá ten dash. Kontrol. Běžet a trojúhelník, jo. To je celý. Jo, vypadá to, že jo. Takže jim prostě musím utíct. Vypadá, že jsem jim utek. Oni tady nejsou. Dobře. Takže tohle bych měl odtlačit, až se mi to nějak podaří. Co musí si... Asi takhle. Tak, tady budu aspoň v bezpečí před nima. Že já jenom někam přelezu. Jo, dovnitř. Takže někde na půdě. Hele, životnost. Tak doplníme tady, potom doplním i tam někde. To už sice nevím, kudy se tam jde, ale... Taky dobrý. Tady jinak asi nic. Co to tady je? No, to je lampa. Můžu jít jenom dolů. Tady je nějaký zámek. Klíč od knihovny. Takový mega zámek. To bych ani neunesl, ten klíč. Tady je knihovna a je odemčená. To se asi odevře potom. No jo. Je tam něco zatím. Jo, tady půjdu hlavou asi. Tady jsou nějaký bonusy. Prachy. Takže tam chci strčit hlavu. No počkat, já si musím nasadit asi tady na tu ruku. Takže už zase nevím jak. Nemůžu koukat. Tady mi to bliká. Já mám si to vybrat tady. Mám. Tak. Mám chodící hlavu na ruce. Co já můžu dělat? Skákat? To je všechno. A koukat. Jo. Já to šlápnu. Ono se to odevře i bez toho. A když vylezu, tak se to zavře? Nebo co? Čeho, teď se dají tady ještě nahoru. Nedá. To tady vypadá, je to furt odevřený. No, jde nahoře zase. No, je to furt odevřený. Griffin Shield. Štít Griffina. Já nechci štít. Nasaď si tu palici zpátky. Já to musím zase přes inventář. Počkat.
Tak mám to v inventáři, ten štít. Mám. No dobrý. No, takže to mám, to si to můžu uložit. Takže si uložím F1. To je nějaká děravá zeď. No, to je sice hezký. Že mám jeden štít, pak budu mít druhý. Ale... já jsem si moc nepomohl úplně. Ještě nevím, kam to patří. Počkat. Zase nějaký dveře, ale to se asi odvírat nebude, to je tady jenom tak. Sice pěkný, ale teďka nevím kam jít, že tamhle dole. Nebude to třeba odevřít? Prostě nic tady nejde. Takže já to vemu sem a třeba doprava. Aha, tak doprava ne. To vemu zase tam, kde jsem byl, že jo? Takže jsem to taky nevím. Takže tady asi nic. Co je tady to? Taky nic. No, takže tady by to mělo být možná prozkoumaný, tady ta strana. Takže já musím jít doleva od toho Night Clubu. A vemu to sem doprava. Musím strhnout. Jo, tady jsou zombíci, to už je v pohodě. Těch se aspoň nakrmím. Ježiš, on mě ještě dohnal. Chce zdrhat. To je další doprčic. Nechte mě bejt. Tak, asi jsem se jich zbavil. Tak. Je tady klídek. A když si vememe lepší, že střelnou zbraň. Teďka vyřeším tady ten rebus. Trošku je tady pokrájím. 77. Nebude tady ještě nějaký zomba, bych si ještě zakrájel trošku. No, vypadá, že ne. Takže, počkat, jak jsem to tady, tady jsem to nějak zapnul, základní světlo, tady, tak. Červený. Už opneme tam zelený. Až se do toho trefím. A mě to nějak otočilo, nebo co? Toč? Neváhej a toč, tak. No a tady to bude modrý. Změň to, sakra. Tak, dostanu další štít. Bychom měli. Takže uložit. No. A teď nevím, co dál. Ještě tam někde si můžu doplnit tu životnost ještě víc. Takže já jdu zase běžet. Vezmu to tudy. Tudy to nevemu, dobře. Teď jsou nějaký velký vrata, které se ještě budou odvírat. Bych taky rád viděl, kam běžím. Chvíli. To tady dál. Tady nemám čas ani prozkoumat. Vím, že tady je klub. To jsem přišel blbě. To se vracím. Úplně nechci se vracet. To je takhle rovně. Tak jsem tam, kde jsem byl, do parčic. Tady potřeba vědět, kam mám jít. Třeba sem. Třeba taky ne.
Tady už jsem, tudy jsem běžel už. Tady musím náhodně běhat, až trefím tam, kam náhodou mám jít. To je slepá ulička. A tady je zase klub. Nebo je všechny nalákat k tomu klubu, nebo někam, kam už nechci. Pak bych tady mohl chodit v klidu. Vydám furt dokola. No, kamera se mi neotočí. Utíkej pro boha. Kde je nějaká ta ulička, kudy, kterou bych se měl sakra vydat? To tady něco je. Tady bude asi to léčení. Ne, tady jsem ještě nebyl. Tady by mohl být další štít. Nevím, kolik jich má být. Tady budou bonusy. Vyzbíráno snad. Cesta nahoru. Nějaký převleky. Já se převlíknu za toho parchanta určitě. A oni mě nepoznají. No, to bych úplně neřekl, no. Jako... Ale tohle se odebřelo. Jsou na mě zlí teďka. Já jsem myslel, že se převlíknu za ně. Tak to jsem se mohl převlíknout. Ne, tudy se tam nedalo vejít. Teď. Ty parchanta jeden! Já myslel, že bude na mě hodnej. Počkat, nightclub nebude. Nepustí mě do klubu teďka. Možná mě pustí do klubu, sice nemám kartu, ale mám voholos. To zase takhle projdu. Oni tam zůstanou, doufám. Bude nějaký východ. Jdu zpátky, ne? Jdu zpátky, to nechci. No tohle nikam, jo tudy. Jak je to hrozně přiblížený ta kamera, tak tady vůbec nevidím nic. Tak, jsou všichni na druhé straně, když oni se vracejí. Chtěl do toho nočního klubu, ale bych chtěl kartu, takže to nemá smysl zkoušet, ale stejně to zkusím. Tady je klub, tady je vrátnej. No, samozřejmě tak vypadni. Proč ho neseřežu? Já tady poslouchám. No, nevím, na co jsem si to teda oblík. Někdo tady hůhlal. Co to, za mnou chodí nějaký myši? Skáčou myši kolem mě. Jsem nějaký krysař nebo co? Ale můžu si vzít ten pohár, že nevím kde je. Tady. Super. Bych si to mohl uložit. Už mám takových věcí už. Akorát ještě nevím, co mám dělat. Ještě jsem nenatrefil na ten vchod, kde bylo to léčení druhý, vlastně první. Sakra. Tudy ne. Utíkej. Asi zase nemusím jít někde nějaký, po nějaký střeše. Tady opravdu musím běhat takhle náhodně. Tady bude někde nějaká ulička, do které mám jenom zahnout a já ji vždycky přeběhnu určitě. No, jsem zase tady. Tak teď
To už vůbec nevím, kam běžím, když běžím do kamery. Co je tohle? Není to zase to samý, odkud jsem teďka vylez. Ne, tady je obchodník. Léčení. Jo, tak skoro doplna jsem se vyléčil. Takže si to tady uložím. Ale teď už opravdu nevím, kam mám jít. Protože teď už jsem byl všude, kde jsem věděl, že můžu jít. Teďka můžu jít už jenom tam, kam nevím. Počkat, co kdybych se vrátil, když mám tenhle ten voz? Třeba mi tady odevřeli dveře někam. Do toho pohřebiště. Hele, tady jsou ty dva štíty, to chce. Nakreslený. Kde je tam? Co to je za zvuky, je to nějaký zkažený. Nemachruj. Co to nějak seká? Nestíhá počítač. Zvuk se seká. Počkat, takhle to musím použít. Tady. Aha, aha. Tady. Mě to odevřelo i ze dveřma. Tak já si to uložím. Čistím to. Vyčistím i to, co nevidím, že to vyčištím. Se odevřou nový. Zakonzervovaný. Jste normální? Ježišmarja. Co to udělal takhle hromadně? Ježiš, ono jich tam není konec. Ten parchant hlavní tamhle ten. Taky ho musím trošku sejmout. Nevím, jestli mu to úplně vadí, trošku se tam klátí. Moc toho nevidím teda. Cipni, ne? Kde seš? No tamhle, nahoře. Jeden hnědej mezi nima. Já taky třeba nabil. Ne, to nenabil. Kde? Já ho nevidím. U mě. Látí do mě. Nechcípnu náhodou už. Cípnu. Tak to byl mazec tohle. Něco se tam objevilo. To bude klíč k té knihovně, ne? Nebo vstupenka do baru. Do klubu. Jdu tam zablaskal ještě. No, co to je? To nevypadá jako stupenka. Fousy. Já jsem sebral fousy. Asi je nasadím. Nejde. No tak já si to asi uložím. Když mě tady docela přizabili. Já tady bojuju, abych našel fousy. Tak zase nic nevím. Čekat, já se tam ještě porozlínu. Nemůže tady něco ještě pejt. Asi těžko. Já jsem chtěl vstupenku. No, takže teď už zase nic nevím. Fousy. Nejdou použít. To je sice hezký. No a co teď? Netuším. To se neodevře. Na mě tam nepustí, že ne?
Mně se zkazil zvuk. On je tam už. Co bys řekl na to, když ti dám fousy? Nechceš fousy? Nechce. Ale já to musím takhle uložit. Zavřít a spustit znova, protože ten zvuk je nějaký rozbitý. Nechci ze slotu 1. Chci ze slotu 2. To je dobrý. Ano, vypadá, že jo. Zvuk je opravený. Já vím, že mě tam nepustíš, prosím tě. Jsou ty krysy. Ale? Já mám nasazený ty fousy. Já je mám nasazený, aha. A teď už po mně nejdou. No, tak konečně. Tak proto. Takže teď už jsou tak blbí, že mě nepoznají. A já si tady konečně můžu porozhlídnout a zjistit co a kde a jak. Jsem všude běhal. Já tady podle mě budu muset někam vylíst, někam nahoru, kde to nevidím. Co tady děláš? Jsem umělem seknul tamhle toho oficíra a on na to nic. Krysy mě mají rádi. Já nemůžu zabít ani. Tudy jsem předtím vylez. Takže kam teďka? To je otázka. Já bych to tady pomalu prolejzal. Takže já nevím, jestli jsem tady byl, jak se tohle to pozná. Jsem určitě tady byl. A tady je prodejce. Prodejce. Tady jsou nějaký... Vysí tady prádlo. Přes tu kameru toho moc nevidím, no. Crime. Tady je cedule. Flaška a zatím natažený prase nebo kůže. Takže tady jsem byl už milionkrát. Půjdu sem, tady se dá jít nahoru. Ne, to tak vypadá. Jsou nějaký zomba, ty poldové tady vůbec nic nedělají. Já jsem zakysnul. Tak jsem byl stokrát. Když půjdu tam. Tady nějaká cedule zase. Není cedule, ale k ničemu. Bych mohl zatočit, ale to se asi dostanu zase někam dokola, že budu chodit. Když půjdu tady doprava, se dostanu se zpátky, že jo. Tamhle cedule, je to s tím prasetem, s tou kůží? Je. No. Tady už jsem byl milionkrát, tady ještě nějaká odbočka. Tady odbočka, ale jo, tudy už jsem taky šel. Takže tady to mám prolezlý, podle mě. Měl bych jít teda... Tady to nemám ještě prolezlý. Tady něco je. Jo, tady byl ten kalich. Nemám tady ty krajmy zničit. Jsou tady tak jako pěst na oko plakáty. Tam se něco hnulo.
To asi, že jsem přišel blízko. No ale tady, tudy bych normálně přišel, že jo, když tady neuhnu, půjdu normálně zpátky. A půjdu tudy. Sem. Tady bude nightclub. Jo, tam je. A půjdu tudy. Dojdu tam, kde jsem teďka byl. Akorát z jiný strany. Si ještě podívám, nic. Jo, tudy vylezu. Jsem tady. Jo. Budu okrát ty vrata. Zavřený. Ani mi to neříká, že to mám nějak odevřít. Nemám zase někam poslat hlavu, ale žádná díra není. Tak jsem sebral tu zbraň, to je o ničem. No a tady už je jenom tenhle ten... Ten rébus, který už je vyřešený. No, tak to nevím. A klíč nemám. Tady ještě spoustu věcí, spousta zbraní. Tady už mám jenom jeden štít, mi chybí. Tam má nějaký začátečnický meč. Co po mně chtějí. Kde to mám sebrat všechno? Klíč nebo kartu? Kartu seženu asi až potom klíči. No a kde mám sebrat klíč? Se budu muset zase podívat na video. Že bych se mohl zase vrátit, ale to je asi podle mě k ničemu se vracet, tam už nic nebude. Jsem teďka ani nic pořádně neudělal, takže co by se tady mělo odevřít? Myslím, že odevřít maximálně tohle. No, to je nesmysl. No, takže já se musím podívat zase na návod. To je potupa. Máme to tam. Takže co on udělal? On šel tady po stropě, vyléčil se, rozbil bedny, aha. Odevřel, šel hlavou jako já, nasadil si ji zpátky, sebral to a to všechno udělal. Cože? Co to? Kde to? Jak to, že měl klíč? Počkat, kde vzal klíč? Zpátky, všechno zpátky. Nebo počkat, jak ho použil vůbec? Musel z inventáře přece. On rozbil ty bedny a v těch bednách to je, jo. Pane bože, mně přišli, že jsou takový na rozbití, ale... Navíc tam byly takový mezery, že to vypadalo jako, že to mám vyřešit normálně. Jenom vyskákat. A že bude důležitý klíč v bedně. Já bych spíš čekal, že v té bedně budou ty prachy nedůležitý. A teď nevím, kde to bylo, počkat. Někde to bylo. Nevím, jestli doleva nebo doprava. Asi doprava, protože tohle je tady furt dokola. Ne, není. Tohle rozbít nemůžu. Tyhle bedny ne, tam ty bedny jo.
Tak se ukaž. Tady rozsekám nádry všechno, jsem chtěl být hodnej, nic nerozbíjet. Opravdu, že jo? 500-tunovej klíč tady je v bedně. Tak to jsem teda nečekal. A navíc, že to bude hned tady za rohem, kde ten klíč je potřeba použít. Ani ho nemám v inventáři, nebo se použije sám. Tenhle dům patří Izibádovi Brunelovi. Nějaký industrialista, socialista, jo? Byl to jeden z nejbohatších mužů toho věku. Udělal nějakou továrnu nebo co, na produkci mechanických hraček. Po mnoha nepodařených pokusů byl hozen do smrti. Asi ho to zabilo. Během toho, co demonstroval, předváděl bezpečnost jeho skvělého parního poníka. Mnoho monumentů existuje ve městě, asi to, co vytvořil. To bude možná to, co jsem tam dělal s těma barvama, to vytvořil on. A je pohřben v tom hřbitově, no. No, to je dobrý, no, ale to je potřebu vědět. Co to je? To jsem. Stříbrný štít. To taky není normální štít. No, tak to už vůbec nevím, co to je. To už nemám ani v inventáři. Jo, to je tohle, co už dávno mám, aha. Tak to ne. Tam je nahoře něco je. No konečně, kartička do klubu. A jdu do klubu. No tak to jsem tam mohl jít celou dobu. Stačilo tady rozbít bedny. Tudy asi nevlezu, to musím zpátky. Lezu, vyskočím, jdu do klubu, tam mě zabije nějaký šéf. Je to ženská. Proč je tohle to tady zavřený furt? Nightclub. Já si to radši uložím. Teď to bude zlý asi. To ani nenahrává, tak tady asi boss ještě nebude. Ženská, kde seš? Jdu tě zachránit. Hele, prachy na recepci. But stranger, you look for the Egyptian one. She was here. I told her what's been happening, but the Ripper has been working through all my girls. I think she's gone to find him. I tried to stop her, but she's a headstrong girl. If she means anything to you, you better find her before it's too late. Quick. Musím ji najít, než bude pozdě. But before you go, fortify yourself with this. Ne, dala mi flašku, já jsem si to myslel. No, a boss bude ještě tamhle. Počkat, jsme sice dala flašku, ale není tady náhodou ještě něco na sebrání. No, vypadá, že není. Tak já jdu, no. Ještě jinak nedá. Takže teďka musím počkat. Zase nevím, asi jsem. To asi zrovna blbě, samozřejmě.
Vždy. Bych se měl vždycky rozhodnout, kam chci jít a pak udělat pravý opak, aby to bylo správně. Musím taky někdy vyzkoušet. To je zase blbě. Asi. Ne, je to dobře. Tady zatočím doleva a jsem tam. Ne, jsem si to chtěl ještě uložit předtím, než tam lezu. To uložím teď. Masakr. On ji kuchnul, nebo jenom drží? Masakr. To asi nepřežije. Asi ji kuchnul. Tak já ji celou dobu zachraňuju a ona pak zhebne. Profesore, stalo se něco hroznýho. Kde seš? Našel jsi ní? A? Je tu já. Ale ne, je mrtvá. To je to všechno moje chyba. Máš pravdu, dětku. Nikdy si to neodpustím. Každopádně, mám nějaký divný signály z katedrály. Nemůžu pokračovat, končím. Ne, to je to, co chceš. Nezajímá to. Já jsem si chtěl vyzvednout zbraň, když jsem sebral kalich. Mě to hned někam poslalo, jo, nějakých kobek. No, zase Chrissy, no, to je moje, no. Kam jdu teďka, co mám dělat, tady mi to něco řekne. Profesor mě žádal, abych tohle... Aby mi dal bombu. Ušel si velkou cestu. Mám si to savenout. Tak já si to savenu ještě tady pro jistotu. Jsem schopný si přemazat všechny pozice a tahle ta by mi aspoň zbyla. No počkej, mi dali bombu. To si to asi musím vzít. Aby bylo dobrý. Tak, čemu to je? Tak tady k ničemu. Tudy jsem přišel. Mám přeskočit tu díru, jo. To nepřeskočím přece nikdy tohleto. Tam spadnu. Mám spadnout dolů asi. Jsi kamarád? Asi jo, nejde zabít se kterou dozad. Chce pomoct. Aha. Uhni, proboha, chci zabít toho přítele, ježišmarja. Mu skáče na hlavu nějaký vetřelec? Možná na to mám hodit tu bombu. Ty parchanté! Já jdu pryč. Já nejdu.
No, ovládá ten vetřelec. Podle mě mám vzít bombu. Tady ji položit, aby se to zničilo. To, z čeho se rodí. No, to asi ne. Jak to nefunguje. Vlastně, zabij mi celou životnost. Ne, tak to nevím teda. Ale proč mi dali ty bomby? Prostě jsem to měl zabít jenom 10krát za sebou. No tak to jsem tady nemusel ztrácet 150 životů. Bych si to měl načíst a udělat to líp. Ne, moje socha. Oni si myslí, že jsem Bůh. Jsem je přišel zachránit. Well, great one, you see, we were once a happy tribe, singing and dancing. That was until the great beast came and lured away all our women. Now the only odvedli jim všechny ženy. We have lost the taste for battle and the will to live. Great God, can you restore our women? Dokážeš nám navrátit ženy? Pokud jo, tak budeš odměněn. Nával prachy a buď rád, že tě nechám žít. Co mu je životnost? Já nevím, jestli to nemám načíst, protože mi tam seřezal úplně hrozně. To už ho tě nevyléčím. No, uvidíme. No a že byste mi aspoň řekli, jako kterým směrem je odvedli, nebo... No to je nějaká bedínka, si vemu. Zlatý štít. O, to je ten nejlepší. Co je tohle? Nějaký kanál tady mají uprostřed? Já to vemu třeba doleva. Uvidíme, kam to povede. Ježišmarja. Jediná cesta, kterou si vyberu, a ta vede tam, kde jsem byl, jo. To snad není možný. Tak to jenom tudy. Doleva, odtamtud, odkud jsem přišel. Tady vysaju všechno. No, mohl jsem mít krásně ještě dvě flašky plný. Tak si to radši ještě neukládám. Tady bych mohl skočit přes zábradlí dolů možná. To se ufoní. Sekej, co děláš? Co tam kouká? Jako, že by jim to něco dělalo, to se nezdá. Takhle by to nešlo. Flaška v tahu. Jako mně nepřijde, že by tohle bylo nějak účinný, tato zbraň. Já nic pořádného nemám, jenom ty bomby. Tím nic netrefím. Zkusím si vzít tohleto. Se posedlí těma ufonama. Když ho posedne ten malý ufon, tak ho musím zabít. Zabitej. Kde je ten ufon? Tamhle. Ježiš, on posednul zase toho druhýho. Aspoň se tam nemotejte, když jste v bezvědomí, sakra.
Došly náboje. Šišmarjo, co mě, když potřebuji zabít ufona. Jsem hodil do hodu. Ne, ono prostě pořád posedává. Jsem ho rozmás? Pojďá, že jo. Asi jsem měl blbou zbraň. No, ty zůstanou zamotaný. Já jsem tady ztratil dvě flašky zase, jenom. Selek ty ruky. Ruko, pojď sem. Nasadím si hlavu. A je. Mě tam zabijou? Uvidíme. Sakra. To mám jako přeskákat po slepu. No teď tam vidím. Je to lepší. Ale že by mi to nějak pomohlo, se říct nedá. Co to pro Bůh zase je? To bude zase nějaký speciální hlavolam. Vůbec to tak teda nevypadá. To vypadá jako, že to mám jenom přeskákat. To umřela hlava nebo já? No, takže si to načtu. To jsem si to načet až tady. Oni kuchne. No, bych si to mohl načíst vlastně v té hře možná. To bylo lepší, když bych si dal tady quit. A tady bych si dal loot. Tady si to rovnou uložím i normálně. Tak, teď mám tři flašky, já nebudu tady blbnout. Tenhle chce pomoct. Počkat, já si vemu na ty ufony, si vemu tu palici. Mám asi zabít do 10krát, já mám prostě zabít jednou tohle ufona. On totiž ještě ani jednou nezabil. Posednul malýho. No, že by to bylo úplně nějaký jednoduchý, se taky říct nedá. Tak. Rozlousknul jako ořech. Bylo to snad lepší než předtím. Tady byly do jejich vesnice, kde mě uctívají. A teďka půjdu jinou cestou, půjdu doprava. Přijde se pokažený zvuk. Well, great one. You see, we were once a happy tribe, singing and dancing.
That was until the great beast came and lured away all our women. Now the only song we sing. Velká potvora přišla. Sebrala ženy. Že nikdy neveme chlapy třeba. Great God, can you restore our women to us? If you can, you will be well rewarded. To je divný, on se ke mně modlí a pak řekne, že když mu pomůžu, tak mi dá odměnu. Tak, podívám se tady do díry. Nějaký balkůnek. A hele, lékárna. No, tak se mi to líbí. Na tři flašky to ale nevíde. Sotva na dvě. Kam pak to vede? Nebo je tam ještě něco? Nebude ufon. Můžu ho zabít takhle odsaď? Bezpečně? By se mi hodilo. Udělat takový cheat. Asi ne. Možná, kdybych použil nějakou střelnou zbraň. Nebo hodil bombu na něj. Kdyby to možná šlo. No, to na něj nezaměří. Co ta bomba, ta by mohla mít dosah. Jo, má dosah akorát na mě. Tak asi ne. Tak takhle to nepůjde. Ne, čeho to nechci. Asi tuhle sekeru chci, takže tady nic. Ježišmarja, ono se jde skončit. Já si nemůžu otočit obraz, abych viděl, co tam je. Jestli tam vůbec mám líst. Si to tady uvlažujem a vlezu tam. Nějaký stáj je tady. Řádí tady jeden vetřelec. Kde je? To nebude dobrý, tohle. Už je mrtvej. Už je placatej. No. To tudy akorát vylezu, že jo? To jsem nemusel sem vůbec jíst. Hele? To je někdo čapnutej. Co? Parchante? Tam mám asi házet ty bomby. Čekat. Možná by stačilo jenom do nich takhle střílet. Těma bombama se moc netrefím totiž. Ne, taky nic. Bude asi bombama, ale těma netrefím taky vůbec nic. Co se teď zabijím akorát sám? O bomby a o ně. No, tak to nevím, jestli jde nějak zabít tohleto. No, tam vlítnu. No, budu se tady s nima. Handrkovat. Kde je ten východ? Jo, on je zadělaný, aha, tak to se musím s ním handrkovat. Tak, tu hej.
Moment. Můj mi to neodebřit. Odebři to. To tady jenom proběhnu. Tady na to musí být nějaká jiná taktika, to přece nemůžu takhle náhodně tady zabíjet. Rozmáznul jednoho. Ještě rozmáznul druhýho. Tak rozmáznul tej a teďka poslat tady toho vola do zdi. Kde seš? Do zdi koukej. Tak. Ruka, jako bych měl poslat hlavu sem. Jo? No, hlavu jsem tam poslal, ale... Tam nejde jít? Co bych poslal hlavu sem tady k té příšeře? To taky nejde. Maria. Nasaď si tu hlavu. No, tak tady nevím, co mám dělat. Možná jsem tady moc zbytečně brzo. A ještě se tady nic dělat nemá. No. Flaška. No tak to je hezký, no, akorát, že mě tady úplně zmasakrovali, ale nevadí, já to přežiju, asi to uložím. Když mám flašku, tak je to dobrý. Navíc. Jestli se vůbec někdy ještě doléčím takhle. Tady jsem nebyl. Tam asi umřu, když do toho vlezu. Nemu se to nelíbí. Nechce přijet. Proč nechceš přijet? Dobře, já jdu ještě jinam, než se mu bude chtít. Hele, lékárna. Jo, to je tahle. Že tam nechci. Si to uložím a já chci jít čekat, kudy jsem přišel. Jsem přišel tudy, tudy jsem přišel. A šel jsem tamhle, do díry. Takže a úplně poprvé jsem šel tamhle doleva. A teďka jsem přišel tím zadem, že jo? No, takže jsem... Takže musím jít stejně sem doleva, sakra. Ježiš. Nebo tudy jsem přišel, ne, nepřišel. Se můžu podívat a skočit dolů. Podívám se z hlavy. No, tam jsou ty stáje. Tady tu jsem spadnul normálně od začátku dolů. Takže mi zbyde jenom jít sem. Buď do stájí, anebo sem. Ježíš, tady budou ale ty. Ale tímhle jde aspoň trošku nějak pozabíjet. To nevypadá. Jo, jedno. Ne, nerozmásená. Rozmásená. Rozmásem všechny. Všechny dva. Tak to je úspěch, to si musím uložit. Abych si to mohl nabít.
tohle to s tou rukou, no. Ruko, pojď sem. Tak jsem to nějak nevyřešil. Nasaď si tu hlavu znova. Co s tím mám dělat? Jestli mám jenom čekat, než to samo zmizí, nebo co? Tak to nevím, já to ani nemůžu ovládat pořádně. Mě asi sežere. Nevím, co s tím mám dělat. Já si to musím načíst. Jenže já jak si tam změním tu hlavu, tak oni tam vylítnou. Já jsem si ji chtěl okamžitě zase nasadit, abych ji vyřídil. Já to udělám. Pojď za mnou, Urko. Daleko nepůjdeš. Tak, hned jsem si ji nasadil a oni nejdou. Tady to asi nefunguje, musím jít prostě dál. Sundám. Nasadil. Tak a pojďte vy, parchanti. Bojíš se, viď? Je mrtvej, nějak vyplacatej, jo. Tak, teďka si konečně snad v klidu můžu sundat hlavu. Tak. To uložím. A jdu. Úplně nepřijde, že? Že to mám tady přeskočit. Jen to taky vylíčnej jde, ale co tady udělat, to teda nevím. Když tady vlezu dovnitř, tak dovnitř ani nevlezu. Tam nejde vlíct. Vypadá jako trubka, ale nejde to. Takže co s tím? Jsem tady zase zakysnul. To možný. Mám se zase někam podívat nebo něco? Když se takhle přepnu, tady něco udělat. Co bych tady mohl udělat? To je blbost. Tam ani nebylo nic, co bych mohl zapnout, abych té hlavě pomohl. No, ta hlava tady sama nic nezmůže. Sem vylezu, nevím proč. Tam nepřeskočím, přece to nebude udělaný tak, aby tady o milimetr to nešlo přeskočit. Nebo aby to šlo tak blbě. Divný. No, teď jsem skočil úplně od konce. Zase se musím podívat na návod. Já to jinak nevidím. Tady pak to máme. Tady. No tak, dělám. Tohle, tady jsem asi nebyl ještě.
No, tady vymlátil ty hlavy. Taky to mlátí palicí. Takže vymlátil hlavy. Šel. Tak, teď se předveď. Vymění hlavu, nasadí, přijdou ufoni. A necí se nasadil přesně jako já, zabije je. Tak, rozplácnul, nasadí hlavu. A co teď? Ježíš, ona umí i běhat, dělat ten dash, asi. Měla za sebou nějakou čáru. Jak to pro Boha přeskočil? Co to je? On si normálně jde. Sice mu nějak zmodrá hlava, jestli neudělal ten dash. Jestli neudělal dash, tak nevím teda, co tohle mělo znamenat. Nebo jestli ta hlava umí i běhat. Počkat. Jo, ona umí i běhat. Ježíš, ona umí běhat. A umí dělat dash. Umí. Pane bože, no tak to jsem nevěděl. Jsem nevěděl, že je tak vymakaná hlava. Tady ještě můžu vylíst. Já nemusím dělat dash, stačí běžet. No, Ježkovi zraky. Tak, jsem si odebřel. Dej sem hlavu. Já se to radši uložím. Kolik mám životnosti? Půlku. Půlku flašek. Chtělo by to nějaký léčení, že zase tady budu muset sundávat hlavu, ne? Jsem si nemusel nasazovat. No jo. Hlavu pošlu do díry. Počkat, kde je ta ruka? Tady. Ruka už čeká. Já nic nevidím. To je zajímavý. A co tady? Tudy. Počkat, podívám se z hlavy. Hleda tamhle, skočí dolů. Páka. Tu asi nezatáhnu. To hlava neumí. Ne, počkat, tudy přijde ten já. Ježišmarja. Já přijdu tudy. Kde je ta díra ve zdi? Zatáhnu za páku. Ježiš. Takový Transformers. A hlava tam bude chodit rourou. Takže tudy, jenže to už jsem tam měl bejt asi. Teď už se tam... Nebo že bych šel po trubce nahoře, to je blbost. Musím do toho majznout znovu. Já do toho nalezu. Teď do toho majznu. Mě to někam posune. No jako někam mě to posunulo, ale k ničemu mi to jaksi není, tak na to koukám. Asi do toho musím majznout víckrát. To blbost. Musím to majznout. A teď je to, jak to bylo, že jo? To je jenom, má jenom dvě fáze. Ale teďka je to spojený. Takže teďka můžu prolíst. Tak to nemá jenom dvě fáze. Tak, teď do toho majznu. A budu to do toho majzat tak dlouho, až tam bude nějaká cesta někam. Kde jsem teďka? Tady.
bych dolez tam, kde jsem byl, tak tady nemám vylejzat. Tak kde jsem? Koukám do blbá. Ještě mají znout. Já nevím, kde jsem, vůbec asi nevidím ani. Tady, takže... Já nechci spadnout ty trubky. A já tady jsem. Když půjdu sem, tak tam ne. Když půjdu sem, tak asi někam možná jo. Kouknu se. Nevím. Praštím do páky, uvidíme. Nevím, zkusím ještě jednou. Já teď mě to někam namířilo. Tam asi mám přeskočit. Vypadá, že už bych tam mohl skočit. Tam je nějaký žebřík. Jsem tam mohl vylíst rovnou po tom žebříku, ne, já nemusím tady blbnout s tou hlavou. Co to radši uložím. Tak si to načtu. Tak jako odsaď tam mám skočit, jo. To snad ne. Nemám do toho ještě praštit párkrát. Díti tady vůbec nevidím, kde jsem. A do toho asi musím praštit ještě. Teď to někam vede, ale... No teď to vede ta? No, že tam vylezu normálně. No. Teď se to spojilo dole. Tím jsem tady asi skončil, ne? Protože ruka neumí líst, nebo hlava tady potom. A nemám jít náhodou dolů teďka a jít. Čekat, ta roura vede vodní kud nikam. A nebo potom mám přejít. Si ji nasadím. Můžu pokračovat dál. Tam jsou prachy. No. Někde jsem a je tady rozcestí. Vypadá se na nějaký stáje. Nějaká rada. Hledal jsem tě. Něco bude hodně zajímavýho. To jsem zvědavý teda. Ježíš prodejce. Měla drahoty. Aha. To je ten plakát. Plakát. Mám plakát. Nevím k čemu. Ale málo. Ježišmarja, to je tohle. Nemám to zalepit plakátem. Asi těžko. No, tam žere. Já nevím, co s tím. Takže já tam nejdu. Mě to akorát zabilo zase. Jdu to tady tou druhou cestou. To nebylo dobrý. Já si to načtu. Takže znova mi tady bude radit. Přeskočit to nejde.
vrátím se. Uložím si to, abych už to tady nemusel opakovat, protože stejně tisíckrát zase umřu. Tohle mám přeskočit. Asi jo. No, tak to nevím teda. Všechny fony tady musím sejmout. On vždycky, když do mě hryzne, tak mi přeruší ten útok. Takže já nemůžu ani dopraštit tím kladivem. Tady jsou schody nahoru, neboli žebřík. Jinak to vede někam. Vede. Vede to někam, jo, tady k tomu převozníkovi, který mě nechce převíst. Možná teď už by mě převez. Ale já to ještě tady prozkoumám, až zjistím, že nevím, kam mám jít, tak půjdu sem, zkusím, aby mě převez. A pak zjistím teprve, že nevím, co mám dělat. No, tady na to nevylezu. Takže musím opravdu po žebříku asi. Strč pazouru. Ale já ho zabijím. Já ho zabiju. Ještě 4? Tak pohoď. To když to jde takhle jednoduše, to se mohu zabít. Tam ty taky. Asi je mám zabít teda. Toto se asi musím vrátit. Co je tamhle to dole? Něco je? Už se ještě musím podívat. Tamhle je pazoura. Tamhle si přeskáču. Ne, nepřeskáču. Vím se sem, tady bylo něco zajímavého. A tohle nic? Ne. No tak to jsem měl ty 4 zabít, to by bylo v pohodě. Já myslel, že jsou nezabitelný. Jsem měl si tu blbou zbraň, kterou to nešlo. Kladivo je nejlepší prostě. Ne, opatrně, ne takhle jako pako tam běhat. No, teď na tohle to přeskočit. Rozeběhnout se skočit, dobrý. No tam je. Se líp natočit. Druhá rána, ještě 2 myslím. 1, 2, no tak ještě 1, 5. No, 5 rán. Hele, no jsou vozená. No to jsem to tady teda vyřešil. No to se můžu teda vrátit do těch katakomb tam někde a vysekat ještě ten zbytek. Ona tam běží do tmy. Neumí tam běhnout. No takže já tady spadnu. Zazvoním, to bude k ničemu. A ne, furt se mu to nelíbí. Asi jsem jich zachránil ještě málo. A teď zachráním ty zbylí, zabiju ty 2 hady. Akorát už zase nevím, kde to bylo. Hele, protože tady mají zachráněný 2. Zachránil jenom 1. Sakra. Tak teď vůbec nevím, kudy teda, jestli, co bylo vlastně tady. Tady byla ta zahrádka, to tam musím přes tyhle ty divočáky. Ale ne, ty mě budou hrozně zabíjet. Já
nebo tady nejsem ufoní. Tak už jsem to, prožral. To je pohodička. Je strčí chapadlo. Aha, takže tohle bude těžší. Zásahy, ještě tři. Tři zásahy. Vyleze z druhý, ne? Ještě jeden. Čic. No, konečně. Vyplivnu ženskou. Ještě dva zbývají, mám se, že jeden sakra. S tou uložím, když mě dost zabili. Tak to vypadá tady. Můžu pokračovat dál. Hezky to schytal. Teď ne. To schytávám já. Já už mám nula. Ježišmarja, tak teďka mi ještě dochází životnost. To není dobrý, to. Nevím, jestli jsem šel tudy, nebo tam tudy. Kolik mám životnosti? No, to je blbý. To nepřežiju. Co když si vemu tohleto? A to jsem zkoušel, to mi bylo na nic. Ty bomby bych měl nějak použít, jenže já neumím. Jsem zkoušel předtím. Si myslím, že tohle mi nepomůže. Střílím jako blbý, jako divej. On zabíjí mě? Nevidím teda, že by ani jednou bliknul, ale vždycky zdrhne. Asi netrefuje. Trefuje to mě. Takže budu muset postaru a to teda... To jsem v háji. Teď jsem nazbíral nějaký ty flaštičky. No ale to už... To se taky nějak používalo přece, ale nevím už k čemu to bylo. To nebyla asi životnost, nebo byla. To se to automaticky doplnila. No nemám to, takže asi jo. Takže byste mi vy blbci pomohli. Jeden zásah. Druhej. Třetí. Já už mám úplně nula. Čtvrtý. Pátý. Takhle to jde, když úplně u toho krku ho praštím. Ale si to uložím a já mám úplně nula a to teda nevím, jestli je úplně nejlepší. Teda mě stačí jedna rána, ne po mně. To už jich moc nezabiju. Sakra, kudy jsem odsaď? Kudy jsem... Kudy, no. Takže tohle byla slepá ulice. On mi říkal, že mi dá odměnu, když zachráním ženský.
mě mohl vyléčit, jenže já jsem ještě všechny nezachránil, no, takže to bude těžší. Dej mi ještě nějakou prozatímní odměnu, otevři barák. Ne. No, takže to bylo za ním, když já půjdu sem. Jestli tady budou posedlí ufonama, tak to je konec, ty nezabiju jen tak. Jsou tady vymlácený. Toho hada bych ještě nějak dál bez zranění. No, 150. pokus. Je tohleto. Tady asi nic nebude. Nic hadovitýho. Jsem měl jít tamtou druhou cestou. No, aspoň se tady projdu ještě jednou. Když si to uložím. Tady je had. Tak si to rovnou uložím až tady. Protože tady si to budu hodněkrát načítat. Jsem moc blízko. On se stejně objeví jinde. Chodím proti směru hodinových ručiček, to nejsem zvyklý. Já úplně u krku ho vzít. Tak. Tak je to. Všechny jsem zachránil a jdu si pro odměnu. Musím ale projít až tady nakonec. Někudy. Se tady zabiju tím pádem z vejšky, ale... Pane bože. Ještě jsem se rozeběh. Tak to se mám jako vracet, ale to snad nejde. Nebo jde. Čekáte, já to zkusím, ještě to musí přece jít bez toho, abych spadnul. Tak teď už vůbec nevím, kde jsem. Teď jsem skočil zase moc daleko. Když takhle poběžím, tady si to uložím. Hodím dešel. Nebože. Už zase zkazil zvuk. No, jsem tady. Nebudu si to ukládat, protože perfektně umím. Já ale nechci být nahoře, já chci jít dolů. Kudy tady spadnu bezpečně? Kdyby tady. Takhle. No. Někde vylezu u převozníka. Teďka už by mohl mít radost, ne? Že má všechny ženský. Nemá radost, tak já nevím, co on chce. Musím si jít nejdřív pro tu odměnu. Kde je sakra ta chýše? Samozřejmě v tom jediném místě, kde jsem nebyl. No jo, už mají radost. Zachránil si nás. Ale síla, šutru, nevím, asi nefunguje. Zůstaneš a budeš nás ochraňovat? Ne, musím se vrátit. Jak se dostanu zpátky? Dobře, vrátím tě. Přes vodu, transport už čekal.
Vem si odměnu. On mi dal prachy. Já potřebuji životnost. Ježišmarja, teď jsem na pokraji smrti. No. Tak teďka. No, už má radost konečně a jede. A mám to. Ale ten profesor by mě mohl aspoň vyléčit, úplně ne. Sice jsem jako nepochopil tuhle misi. Profesor mě chtěl někam poslat, já jsem se naštval a utekl jsem do kanálu a tam jsem blbnul. Tak tady chci tohleto. Zbraň novou. Asi není ono. Oni mi to nedají, zkrátka. Minule jsem nazbíral přece ten kalich. Tady nefunguje nic. Profesore. Kde seš? Oni chtějí, abych si sundal hlavu? A kam já tady půjdu s hlavou? Opravdu, jako musím udělat, nebo co to je za blbost? To je nesmysl. Jsem tady zase za kys. To není nějaká cesta. Stejně nikdo není. Nikdo tam ležel. Už jsem ztrácel naději. Máme málo času. Profesore, co to je? No, nevím, nikdy jsem to neviděl. No, je to plakát jednoho z mýho experimentu. Stroje času, nefungoval. Ztráta času. All right. I've been economical with the truth. I knew it was Palethorn all along. We used to be friends. That was before the expedition of 78. Ever wondered how I got these hands? Well, it's all in my diary over there. But the machine, it's still at the museum. It's probably smashed. Stroj je pořád v muzeu. Asi rozbitý. Like I said, waste of time. Oh. Jak jsem řekl, ztráta času. Já už ho tam hledám. No jo, stroj času. Takže my se budeme vracet, aby nezabili tu ženskou. Asi. Ušel si dlouhou cestu, tady máš safe. Proč ne? No, že by mě ten profesor aspoň vyléčil. To on nenapadne. To teda taky jako uložím. Tam je nějaký vchod dolů a tím musím jít, protože jinam to nejde. Ježišmarja. Tak takhle by to nešlo. Tady už budu potřebovat tuhle zbraň asi. Co? Ne. To mi vypadá dobře. Já tam má životnost. Je hezký, že oni nějak nejdou zabít. Takže nechám na pokoji. Třeba ani opravdu nejdou zabít. Ale ruka, ta bude muset zajít sem. V několika dalších letech velký vesmírná ta beacon, bojka.
Obří vesmírná bojka bude oblítat kolem světa, kolem země. Blablabla, radiofonická komunikace, telefon, bezdrátový, budou starý a malý klobouky. Ano, to dává smysl. Starý telefony a malý klobouky. Jo, takhle. Cože, že telefony budou v kloboucích. Budou komunikovat přímo s mozkem. A to jsem potřeboval vědět, tohleto. Vizi budoucnosti, nebo co. Takže ruko, pojď sem. Kde seš? No, konečně. Padej do díry. Po schodech nahoru. Co je tohle? To jsem zase vylesil. Tak jsem mohl vylízt. Jsem mohl vylízt dole, když jsem byl nahoře. No, co tady? Dívám se, tady je zeměkoule, tam je něco na sebrání. Jo, já musím skočit tady na tu pánovičku asi. No tak to bude dobrý teda. Jo, musím počkat, až pojede dolů. Čekat tady. Řekl bych, že tudy by to možná mohlo jít. Bude jednoduchý. A proč to vedeš sem nahoru? Já bych šel sem až nahoru. Tady odsaď bych někam skočil. A to je jenom to, co jezdí okolo. Tak. A tady z toho na tu pánvičku teprve. Proč jste se nechtěl na ten prostředek? Měli šílený pohledy tady. No, když jsem tam skočil jednou, tak tam skočím i po druhý. Nebo taky ne. To viděl. To letí, jasně, to v téhle úrovni. Na to křídlo bych se měl v pohodě dostat. Možná jsem moc blízko. Já jsem propad, proč to má takový blbej tvar? Pánvička, tak tam musím na ní skočit. A nebo až pojede dolů. Bych řekl, že až pojede nahoru. To se nedá, tohleto. To po mně nemůžou chtít. Budu muset využít sejfování. Tak když si to uložím tady. To měl jsme nějaký statický pohled. Už jsem nasednutej. To můžu tisíckrát zkoušet. Teď už to uložím tak na poprvý. Klasika. Já si ještě skočím na tu zeměkouli. Au, to přizabilo. Jdu pryč. Tak, kde seš? Tady seš, takže nasaď si to. Uložím si to, podívám se, co jsem to vůbec sebral. Kus stroje času. Dobře, takže máme kus stroje času. A jak se odsaď dostanu tudy?
Pryč. Zkusím teda, nevím, kudy, co byl vchod? Tohle byl vchod? Ne, to nebyl vchod, dobrý. Tak jdu dobře. Jsou nějaký zvuky, jdu do zvuku. To jsou zase nějaké řeči. Ne, to nemám rád, tuhle tu hru. Tady, takhle sem. A zase zpátky nahoru. Takhle tady tu židli nakreslím, tak a nahoru. A ještě dál. Tady, takhle sem do kolečka, nahoru a ještě dál. Ježišmarja. A nakonec. A to už bude snad celý. Dolů, nahoru, dál a dolů. Hurá! Dejte mi další kus. Ufoni přivezli kus stroje času. No jo, další kus. Dobře, tak to bylo rychlý. Ještě se tady porozhlídnu, jestli tady není nějaký léčení třeba náhodou. Jakože určitě ne. Tak zvuky vyřešený. Podíváme se, co tady máme dál. Vesmír. Zase chtějí, abych si sundával hlavu. Já si jenom přečtu, jako abych to měl přečtený. Cesta na měsíc nebo co? Tamhle vyleze ufon z díry, tamhle vyleze a tady vyleze. A čemu mi to je? Si rozhodně mám sundat hlavu, abych to tady zmáčknul dvakrát. Jak to, že on vystřelil? Tenhle ten střílí. Takže když ho takhle... A počkat, on možná střílí... Ne, já jsem si chtěl jenom přepnout. Teda zapnu tyhle, tak ty nic. Rozstřílí po mně. Aha. Počkat. Ne, počkat, takhle. Takže ty zatížíš střelce a já budu chodit tam, aby zabil toho krtka, co, nebo toho ufona, co vyleze někde. Možná. Ale to na něj musím šlápnout. Nebočka, tak musí takhle. On tam vystřelí a pak on vyleze. No to nic nedělá. No tak nevím. Co mám dělat? Je nějaká nápověda? Asi si přečtu ten text víc. Ale tam mi to asi nepomůže, si myslím. V roce 1910 měsíc se stal částí velkého empire. Turisti tam chodili jednodenně na výlety. Samozřejmě spousta nepočítaně obchodů a čajoven tam vyrobili. Blablabla. Blbosti, no. Ale aby mi řekli, co tady mám udělat,
na to, abych si přišel sám. Jeden střílí tam, kde jsem já. A druhý dva nic nedělají. Takže on má něco trefit. Ale co má trefit? Mě taky netrefí. A nic jiného tady trefit nejde, tak proč střílí po mně? Jo, tady je rozbitý sklo. Pane bože, tady je rozbitý sklo. Tak tam mám jít a něco se tam dozvím. Čau. Porchonte tu. Budu běhat radši. Teď střílí tamhle ten. A k čemu mi to je? Jau. Na ten poklop. Já mám tady na něco šlápnout. Tenhle střílí teda po něm, takže po hlavě ne, jo. Po hlavě taky. A když se tady schovám... Když se schovám tady do toho kráteru, ne? To je takový, taky úplná blbost, že jo? No, oni stříleli jenom po tom, koho já ovládám. No, takže jako teďka... Co když to, na tom budu stát? A odevřu to. Nic. A neměli by se střelit tu raketu třeba? A to po mně zase střílet nebudou, když budu tady za zdí. A navíc, když to neuvládám. Jenom tenhle střílí? Já to nechápu. Co s tím? Já se zase budu muset podívat na návod. Nebo jestli mám tady zatížit všechny tři nějak něčím, nějakou bednou, ještě jestli tady nějaká bedna, kterou bych tam mohl dotáhnout. To tam nedotáhnu. To nic není. Jestli tam nemám tu blbost, tou hlavou někam kouknout. Tamhle nahoře na té raketě něco je. Něco zeleného. Co to je zase? Podívám se tam. Podívám se tam očima. Nějaký. To byl jenom nějaký gáz. No to máme nějak sestřelit určitě tohleto, aby to spadlo. A nalákat, aby střelil sem na mě. Že on sem nevystřelí. No počkat. Co
takhle. Ha, to je blbec. Střílej na mě, střílej na mě. Tady jsem. Ne, tak tenhle opravdu střílí jenom po tom kostlivci. Tak budou stačit dvě rány. Tady jsem, tupče, au. Blaha. A to ugrilovalo. Dneska ještě nebude vyřešeno. Tady radši schovám. Už po mě... Jo, střílí po mě. No, už. Já. Se ugrilovali všichni. Mám další část. Abych mohl se strojit stroj času, akorát, že jsem skoro... Ano, ještě mám jednu flašku, je to dobrý. Nasadíme hlavu. Uložím. A jdu. Takže vesmír je hotový. Co tady máme dál? Čas. To už bude stroj času. Přečtu. Tak narychlo, blá, blá, blá. Já bych tam dal ty součástky. Musím je použít ručně. Musím. Snad budou stačit tři. Budou. Ženská obživné, egypťanka. Možná, jestli se nestane něco horšího. Zase nějaký stoky. Já jsem se vrátil v čase do stok. Zase save. Herní save. Savenem. To mám pojištěný. Tak ještě to savenu takhle. No a to bude pro teďka asi všechno. Pokračovat budu zase příště. Jsem tady jenom trošku porozlínu, kde to vůbec jsem. Jak jsou zase tyhle prdělové. Tady minule byly ty posedlí koně, ne? Ještě asi nemají. No jo, to vypadá, že je ono. Akorát v jiný době. Třeba mě ještě neuctívají teďka. Hele, tam je životnost. Jo, vypadá to, že mě uctívají. Holky tam... Asi nejsou. Nějak divně tam běhají. Naštvaně. Radši tam nepůjdu, já se tady vyléčím. Tak. Tak. Teď si to uložím. No a pokračování bude zase příště. Mám dost flašek, málo léčení. Takže chtělo by to víc léčit, nebo spíš méně umírat.
Tak uvidím, kolikrát to ještě budu hrát, jestli to vůbec dohraju, jestli tam někde zase neskončím na nějaký extra těžký obtížnosti. Teď to bylo docela zajímavý, ale už jsem myslel, že to chvílema nedám, když už jsem měl úplně nula životnosti, ale nakonec nějakým zázrakem to vyšlo, zabít ty hady ze zdi. Když jsem běhal podél zdi, tak mě vůbec nezabíjeli. Tak dobrý, tak zase příště.